takový přístup potom vede k tomu, že objem švart systému se zvětšuje, protože ono to není o najmutí řemeslníkovi, který dělá pro několik subjektů, ale je to o zakrývání pracovního poměru. A to je věc úplně jiná. Ta minimální daň? Co se týče minimální daně, no tak to je přece, jako není to úplně perfektní nástroj, ale to je prostě metoda, jak od některých podnikatelských skupin, nebudu raději jmenovat, vybrat alespoň nějaké daně, protože jinak nikdy žádné daně nezaplatí. A to je prostě realita našeho života. Perfektní to není, ale umožňuje to alespoň něco vybrat. A má se s několika nějakými skupinami, které nechcete jmenovat, svést ty podnikatel, který prostě nevydělá, protože se mu rok, dva nedaří? Samozřejmě šlo by diskutovat o tom, jestli by to nemělo být benevolentnější, že když se mu nedaří jeden rok nebo dva, to si jdu všechno představit, ale v podstatě je to marginální problém, protože ta minimální daň není zase tak vysoká, tak holt si to zanese do nákladů. Prostě ten vstup do toho odvětví to neohrozí takovým způsobem, jako kolik přinese těch vybraných peněz, ke kterým stát nemá jinak šanci se vůbec dostat.